Já jsem nechtěl si trefil. Mě blíž, když to Tady nemůžu. budu mít flek. Dělej, pojď, on ti to naučí. Musíš... Tady těma rukama. Zkusíme jezdí menší. Nejlepší je to, že já v tom videu vůbec nic nevidím. Tak? Takže nevím, jak to točím. Hele, ukáž mu, jak se to hází. Tak mu to ale asi musíš říct, jak, Vogo. Takhle nějak. On udělal. Jde o to, No, on to dělá takhle. chceš hodit rovně a těma prsty Takovou takhle bíci. zatočit. Jakože takhle. No, dobrý. Ale on je měkký jak prase. Matěj to hází se svým způsobem, no. Hezký balon. Ty vole. Já jdu takhle, jako to bude podle mě líp vidět. Já vím, no. Jsem si sednul. Ty vole. Zkus házet vejš. Ale pojď blíž, ono je to těžší, když jsi daleko, když... No. No. Vlastně, jakože těma rukama to jako... To stočí, prstama stočíš. Ský, ty vole. Karo! Ty jsi... Ježíš, to se stalo, ono to letělo na pravou stranu a já jsem tam ležela. Od země si to odpinklo na levou a já jsem to vůbec nechytla. Kam to letí? Ano. Jo no. Pokud to nebude mít více jak 20 minut, tak to může na face. Jak to tam nevejde? No, já mám video, jakože... Tak to dáš na YouTube a dáš tam jenom... Ne. To bych mohla, no. Dáš tam jenom odkaz, ne? YouTube. Já mám video jako i 45 minut, kdy jsme jako na hokeji v hale, že byly jenom 3, víš co. Tak jsme prostě natočili video, byla to strašná sranda. Ale ono v tom videu nic moc není slyšet. Wow, hezký docela. Hezký, docela. To tam nevidím. Ale ono se to nezdá, ale mě pak potom začala bolet ruka, víš co, jak furt házíš. Ježiš, jak se dělal s tou nohou. Škoda. Nejdřív jde dolů, potom jde nahoru. Ty. Basketball. Že bys něco hrál? Je to lepší. Ježiši. Utíkej. A bylo to dobrý. Ale
taky ten ksicht prostě, jako svítí do očí. Mě to tady bude na hovno. Teď smrdí. Bacha, bacha, bacha. No, ukáž. Škoda, ale jo, hele. Tak to nebude vidět, Matisín. Ale houby. To prostě nevíš. Je to neba. Tady, máte slovej. No prostě, takhle si užíváme sobotní den. Počkej, já to Ahoj. Ahoj!